Cílem tohoto videa bude dokončit odvození barometrické formule. V předchozím videu jsme dospěli k následujícímu výrazu pro pravděpodobnost nalezení konkrétní částice ve výšce HI nebo v tom kaslíku odpovídajícímu výšce HI. No a teď potřebujeme určit dvě zbylé volné konstanty. To byly Lagrangeovy multiplikátory z toho našeho odvození rovnováhy pomocí zákona růstu entropie. Tak, teď jeden z těch Lagrangeových multiplikátorů bude určen normalizační podmínkou, takže budeme hledat normalizační podmínku. Normalizace. Ta samozřejmě v tomhletom diskrétním případě bude znít, že suma přes pravděpodobnosti HI se rovná 1. My přejdeme k výrazu, který budeme schopni převést na integrál, takže přidáme k téhleté sumě také velikost toho chlívečku a musíme dělit tedy H max v tomhletom případě. To se rovná 1. To jsme pouze jaksi tak, jak místo jednotlivých bodů jsme přidali na dokreslení, tedy z toho jednotlivých bodů jsme přidali také jaksi šířky těch chlívečků, které odpovídají každému tomu bodu třeba nějakým takovým způsobem. Děláme to limitně, tak teď se mi to tady moc nepovedlo, měly být ekvidistantní. Tohle to je dH, tohle to je ten odpovídající integrál v limitě, takže my teď přejdeme od tohoto výrazu k výrazu integrálnímu a to všechno z toho důvodu, že si to můžeme dovolit, že můžeme ty kaslíky nekonečně zmenšovat. Takže my dostaneme teď výraz 1 lomeno H max integrál od 0 do H max dH P H se rovná. Tady bychom mohli napsat 1, ale my ještě řekneme přibližně se to rovná 1 lomeno H max integrálu od 0 do nekonečna dH P H a to se teprve rovná 1. Tady jsme tedy prodloužili možnost té distribuce do nekonečna, protože pH bude, a už víme, že velmi rychle ubývá. Takže provedeme si tady tenhle ten jednoduchý výpočet. Nejprve dostaneme 1 lomeno H max E na minus lambda 1, to jsou všechno konstanty, lomeno N integrál od 0 do nekonečna dH E na minus lambda 2 mg H. To poměrně snadno vyřešíme. Tady integrací dostaneme tenhle ten výraz, kromě toho H dolů s mínusem, takže dostaneme E na minus lambda 1 lomeno H max N 1 lomeno minus lambda 2 mg a místo integrálu dostaneme vlastně znovu E na minus lambda 2 mg H a dostaneme to v bodech 0 a v nekonečnu, z čehož dostáváme, tam se nám požere znamínko, protože v nekonečnu je tohleto 0, v 0 je to naopak 1 a odečítáme to, takže dostáváme E na minus lambda 1 H max N 1 lomeno lambda 2 mg a to se má rovnat 1. Tak, z toho můžeme určit poměrně snadno, vlastně nejjednodušší bude, když určíme rovnou tuhletu celou konstantu, která stojí především, takže E na minus lambda 1 lomeno H max N se rovná lambda 2 mg, to je výsledek toho našeho normalizačního úsilí. A tím pádem dostáváme pro pH, teď když tedy celou tuhletu konstantu nahradíme lambda 2 mg, dostáváme lambda 2 mg E na minus lambda 2 mg H.
Tak, to je výsledek, ve kterém stále ještě máme neurčenou jednu nezávislou konstantu. Tu už musíme učit z nějaké fyziky a učíme ji použitím ekvipartičního teorému. Takže ekvipartiční teorém. Ten nám vlastně v tomhle případě pomůže tak, že nám řekne, nebo to tvrzení, které budeme tady používat, je, že střední hodnota potenciální energie té molekuly, každé jedné molekuly, musí být KBT. No a tenhle výraz jsme schopni s pomocí toho našeho výrazu pro pravděpodobnost výšky, což je teď hustota pravděpodobnosti výšky, dokážeme prostě tenhle ten výraz spočítat a můžeme tím pádem tu jednu volnou konstantu určit. Takže učiníme tak, takže potenciální energie střední té naší molekuly s použitím výrazu pro pH by byla následující. My víme, že ta střední hodnota je mgH, takže mg jsou konstanty, to vydáme před středování a středování provedeme tak, že budeme středovat přes všechny výšky a spočítáme střední hodnotu toho H. Takže tohle je ten příslušný výraz a ten by se měl rovnat KBT. Takže z téhleté rovnosti tady určíme volnou konstantu pH. Takže počítejme, nejprve dostaneme mg, tady v tomhle máme také lambda 2 mg, takže lambda 2 mg. Integrál od nuly do nekonečna dH H e na minus lambda mg H. Tak, to se dá napsat. Tady vidíme, že kdybychom tu exponenciálu derivovali podle minus lambda mg H, že bychom dostali tady dolů H, takže vlastně to převedeme na derivaci podle parametru, tak máme mg na druhou lambda 2 a tady ten integrál spočítáme jako derivaci podle minus lambda mg z integrálu dH e na minus lambda mg h. Tady vidíme, že touhle derivací bychom dostali pod integrálem tady tohleto h navíc, takže spočítáme integrál, to není nic složitého, dostáváme mg na druhou lambda 2, d podle d minus lambda mg. Tady v integrálu dostaneme 1 lomeno minus lambda, to je lambda 2 všude, že jo. Tady také lambda 2 mg. A zase e na minus lambda 2 mg h v nule a v nekonečnu. V nekonečnu je to 0, v nule je to minus 1, takže dostaneme plus. A teď tady vlastně, co tu děláme, děláme tu derivaci podle nějakého parametru a z 1 lomeno minus a. Všimněme si, že tady nám vyjde znamenko plus a tady máme znamenko minus, takže je to vlastně a na minus druhou, nebo 1 lomeno a na druhou, takže tohle to byla odbočka, kterou si tady zarámujeme a pokračujeme ve výpočtu, takže to, co tady dostáváme, je teď mg na druhou lambda 2, to pouze opisuju, d podle d minus lambda 2 mg. Tady dostaneme teď 1 lomeno lambda 2 mg na druhou. Pardon, tady dostaneme, to jsem malinko. Kombinoval věci nesprávným způsobem, takže tady bude
Tady bychom teď měli mít to lambda 2m g a teprve tohleto vede na mg na druhou lambda 2 na tenhle ten výraz, to znamená 1 lomeno lambda 2mg a to celé na druhou. Tak, z toho se nám zkrátí mg na druhou, tady mg na druhou a dostáváme pouze lambda 2 lomeno lambda 2 na druhou, takže výsledkem je 1 lomeno lambda 2. No a tohleto, jak víme, se má rovnat kbt. Takže ten podstatný výsledek, kterého jsme teď dosáhli, je, že lambda 2 je 1 lomeno kbt. A tím už vlastně uzavíráme ten náš výsledek, protože teď můžeme dosadit do téhleté rovnice za lambda 2 a dostáváme pH, to je teď pravděpodobnost nebo hustota pravděpodobnosti neplést s tlakem. My odvozujeme jakousi variantu barometrické rovnice, ale pro rozdělení molekul. Takže výsledkem je mg lomeno kbt e na minus mgh lomeno kbt. To je ona rovnice, kterou jsme hledali a není pro nás momentálně ani tak důležitá ta rovnice samotná, ten výsledek, ale jako ta metoda, kterou jsme se k ní dostali, a podstatné je na tom také, že jsme pro její odvození použili přechod od sumace přes ty jednotlivé dílky k integraci přes výšku. Takže tenhle ten výsledek si zapamatujeme i včetně té metody a použijeme ho v dalším k diskuzi Planckova zákona.